něco novýho? No, tak ahoj. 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 Tak se tady všichni vidíme. Ahoj. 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 No, tak zrovna tady diskutujeme právě o tom, jestli je sport zdravý, nebo není zdravý. No. Já nevím třeba, jak ty se tady díváš na běh? Já si myslím, že do určité míry zdravý určitě je běhat. No, a ty si prostě myslíš? Já si taky myslím, že do určité míry to zdraví je tak lepší než sedět, že jo? No, ale jaká je otázka, kde je ta míra? No, to cítí každý člověk sám, to je podle mě individuální. No, tak já nevím, individuálně, jako když chceš dosáhnout prostě nějakých, já nevím, čo, rekordů, nebo prostě nějakých výkonů. Tak bych nechtěl dosáhnout samozřejmě rekordů, na to tvrdím. No, tak se musíš jako překonávat. To právě, že ne, já bych se nepřekonávala. Bych běhala jen dokud by mě to bavilo. A tak, to je lepší, než sedět určitě za počítačem, že jo? No. Tak se trošku jako pozaběhnout, potom když mě to nebaví, tak na to kadit a no, ne, a jasně, no, jakmile se překonáváš, tak už jsi hloupej, pokud teda za to nemáš velký prachy a nejsi teda super sportovec, super běžec, což si myslím, že běžného člověka se netýká. No, vždycky jakýkoliv překonávání potom vede k čemu? K trvalé invaliditě. Jo, to má to potom jako blbý následky, jo, že jako nevím, já se na to koukám jako dost tak jako z opatrností, protože si myslím, že nejpřirozenější pohyb je chůze. Tak samozřejmě, to mě taky baví víc třeba chodit a to ujdu strašně moc, vlastně člověk je nastavený na to, aby chodil celý den, takže to já bych taky mohla klidně chodit celý den, běhat asi ani ne, jako, ale chodit bych mohla celý den. Protože jakmile začneš běhat, jo, tak jako přece jenom ty nárazy, no, tu pevnou podložku, tak ono se to přenáší na páteř. Dobrá, a teď si řekni něco, a co třeba plavání, jak se díváš na plavání? Já to mám ráda. Na plavání. Já se na něj koukám dobře. Jo, já si myslím, že jako plavání je dobrý, to je jako v pohodě, jako děti v podstatě hned po narození dokážou plavat, jo, a pokud se dostanou do vody a k vodě, jo, tak jako plavou s absolutní samozřejmostí. Nespomínám si teda, že by byla nějaká profesní nemoc jako splavání. Jo, ne, ale počkej, prostě ne nemoc, ale jsou z toho teda takový ty obrovský ramena, což u holek jako není úplně, víš, jako když plavout. No, tak já nevím, jestli já znám dvě profesionální plavkyně, mladý a mají takový to bude posilování, to bude. No, já právě nevím, jestli je to splavání, to je naopak možný, že jako holky, které mají geneticky široký ramena, tak dobře plavou, jo, takže aby jsme tam nezaměňovali příčinu a následek. Ne, oni fakt to tak možná posilování a měli opravdu extrémní ramena, to, a to jako, a jinak měli třeba hezký postavené ramena, to je fakt jako ošklivý u ženský, což u chlapa nevadí, no, to jo, to hezký široký ramena, to si člověk jako všimne hned, že to tam je, jo. Ale říkám, nemyslím si, že je to vyloženě splavání, že ty určitě plaveš ráda. No tak ale ne, jakoby víš to, oni to byli jako závodní plavky, už profesionální. To právě, jak jsme se bavili o tom překonávání, že když jako něco překonáváš, tak to u nás. Jo, tak si já myslím, plavu jen, když mě to baví. Jako, a občas někdy, když někam doplavu na druhou stranu, musím zpátky, tak už mě to nebaví, ale musím už to dát. No jasně, to kdyby se někdo narodil a měl by nohy jako ploutvé, jo? No tak jako bude dobře plavat, jo, ale nedá se říct, jako, že kvůli tomu, že plave, takže má nohy jako poutvé. Co máš říkat, taková mořská pana, že jo, ta se s ním ocasem narodí, ne? Tvůj názor, no, tak jako když posiluješ, tak máš prostě něco vyvinutýho a nemáš to jakože dispozičně, nebo dispozičně třeba jo, že u někomu to dorychlejc. Ne, ale jako, tak když posiluješ, tak se ti jako nerozšiřuje kostra. Ale jako ne, pouze oni tam měli ty svaly, no, že jo, a vždyť běžec má taky ty, nebo ne běžec, ale ten posilovač má třeba ty, ještě ten chlap má ty trapézy, no, ty hnusný, no. Který jsou téměř zbytečné, no, něco na tom je, že jo. To. A kdybyste si mohli vybrat nějaký sport, třeba sami od sebe, jako udržení třeba v té fyzické kondice, co by si vybrala? Co by jsem si vybrala? No, asi to plavání, ale anebo no, jako chůzi, ale tak ne tu rychlo chůzi, to člověk vypadá jak namrdaná kachna, ale ale to plavání asi, no. Já taky určitě plavání, mimo jiného teda. Já si myslím, že plavání je dobrý. A potom? Potom ping-pong. Ping-pong? To je baví ping-pong. Nemyslím si už třeba potápění, protože tam když člověk zadržuje ten dech a tak dále, tak to už je trochu nepřirozený. Ne, ale myslíš kondičně nebo jako vrcholově? Kondičně.
Protože vrcholově spíš bych si vybral, když už tak nějaký tancování asi. Protože jo, to tak jo. Jako není či tolik to, jo, to plavání to právě, to si myslím, že na to musíš, nebo aspoň jak se to současně trénuje, jako nemusíš. Ale podle současného tréninku, tak trénují třeba blbě, že i posilují a potom mají ty, víš, ty svaly hrozný, ty plavkyně, což třeba by nemuseli dobře, no, kdyby jako neposilovali. No, ale tak proto bych to nechtěla dělat. Posilovat, ještě k tomu berou protein, jo. Tak proto bych to nechtěla dělat vrcholově, to bych vrcholově, když už to chtěla dělat tancování, protože na to jako nikdo tě netrénuje, aby si měl svaly, že jo. To naopak musíš být křehká, aby on tě unazil, ten partner, no, tak bych chtěla. I třeba, jako mě by se třeba líbil i balet, že jo, ale to musíš od malička, potom, že jo, ten orient to dělám a potom, já nevím, ale tak cokoliv salsa, to moc hezká, ča-ča, takovýhle, standardy klidně. No, nevím, jako ten balet, jako to už může vést, jako to trošku. To jo, no, ale je to tak krásný, že no, když se dělá víceméně vrcholově, to, takže tam. No a nebo potom nějakou gymnastiku bych třeba dělala, jako to se mi líbí taky, ta gymnastika. No, ale jako spíš kondičně. No, já si jako myslím, že teď kondičně jako zavítáme jako na jedno pivko, ne? Tam jako kondičně. Kondičně. No, a všichni se diví, proč máš jednu ruku silnější než druhou. Všichni si myslí, že to je z nemravných činností a ono to je se zvedání půl litru. Ne, to byl vtip. Raven samozřejmě nemá jednu ruku. Větší než druhou. to jsem někde četla, to je nějaký vtip. Vidím, že Moně je dneska žertovně naladěná. Jdem právě jako k Marlodovu panoramatu. A nebo by mě bavilo možná ještě třeba teď mě to napadlo střílet z luku jako. Možná. Aha, střílet z luku, ale to není asi jo. Sport, nebo já nevím, nebo možná nějaký desetní bůh. Prostě, no. Tak to by mě třeba bavilo taky. No. Ale tak asi jako ne kondičně, ale myslím na profesionální kariéru bych si určitě vybrala to tancování, no. Protože třeba na běh nebo prostě na plavání by mě asi nutili posilovat nějak hodně. Kdyby. Tak jo, no, tak zatím. A že tě vodě odrovná. Tak ahoj.